Dobrý den, vítám vás v Konstantinových lázních a dnes vám představím jeden z nejexkluzivnějších pozemků této lokality. Konstantinovy lázně jsou známé svou nádhernou přírodou a klidnou atmosférou. Tento slunný pozemek o rozloze 1547 metrů čtverečních je situován přímo pod parkem lázeňského domu Prusík. Jedna strana sousedí s okouzlujícími lesy a z druhé strany se nachází asfaltová cesta. Pozemek disponuje veškerými inženýrskými sítěmi a ohledně využití a možné výstavby je zpracována detailní analýza. Parcela se nachází v území, jež spadá do plochy smíšené obytné venkovské a po splnění podmínek stavebního úřadu a doložení patřičných vyjádření zde můžete zahájit výstavbu například jednoho z našich typových domů, který vidíte právě teď formou vizualizace. Lokalita Konstantinových lázní je proslulá svým klidem a přírodním prostředím. Okolní lesopark je ideálním místem pro odpočinek nebo pro milovníky turistiky či cyklistiky, kteří hledají cestu z dnešní uspěchané doby a chtějí si jednoduše užívat každého dne. V obci naleznete veškerou občanskou vybavenost. Tak to je prozatím vše. Podrobnější informace o pozemku a naší nabídce naleznete na webu nemovitosti. A já se budu těšit na osobní setkání.